budova přinesla úspěch, aby přinesla úspěch firmě, vám osobně, aby přinesla úspěch i našim zákazníkům, kterým hodláme z této budovy v několika málo měsících nebo letech sloužit a hodláme jim sloužit neméně tak dobře, jako doposavať. Rád bych popřál ještě jednou vám všem pěkný den, příjemně se bavte a děkuji vám za účast. Můj Brňáče. Žádný překlad není potřeba, že jo? Děkujeme. My jsme zvláštní firma trošku a děláme přístroje pro nanotechnologii. 3, 2, 1. Tady je z našich nejpěknějších obrázků, které naša mikroskopy umí dělat. Proto jste potřebovali zdravotníky. Letěli. Vy jste to viděli, fakt, jako o tom. Jo, balonky to viděli. Vidíte? A i z vrchu to vypadalo dobře, tak jsme ještě zvědaví na fotky. I have the party here, are you partying? Yeah! I may not, because I was organizer. Fajn to pořádá takové akce pro své zaměstnance se zábavným programem a podobně. Podobný ho nic nemohl zkusit jinak, takže já jsem určitě spokojený. A to má plyn, jo? Ne. Učím brzda, která si musí pozvednout. Pozvednout do rozhodu. Já tady tato? Ne. Ale potrčí tam vědečko. I think the park is very nice. A lot of people came and very excited on the new building. Perfektní, řídí se to lehčí, než bych čekal. Jsme rádi, že nám vyšlo počasí, že jsme se to tady kolektivně strávili. Klepli jsme na kámen. And I am happy that they are here because they see the field. And they are able to recognize where they will be.